Chystáte si kupovat byt? Jak moc jste si prověřili SVJ a dům jako takový? Je naprosto v pořádku, že když kupujete byt, tak moc neřešíte zbytek domu, jelikož jste zapálení do nové nemovitosti a moc neřešíte věci okolo. Proto bych vám rád předal pár informací, které se vám můžou hodit, aby nadšení neutichlo i po koupi. Jsem Mira a vítám vás u dalšího dílu Hypo News. U domu jako takového řešte kompletní stav. Proč? Je to jednoduché. Pokud bude dům v dezolátním stavu, tak ho bude čekat rekonstrukce, což je finančně náročné. A věřte ze své vlastní zkušenosti, aby se lidé v domě domluvili na tom, jak bude rekonstrukce probíhat a vypadat po všech ohledech, tak to není jednoduché ani psychicky. V případě, že je dům v pořádku a na první dobrou nevidíte nic zásadního, ptejte se na fond oprav a eventuálně na dluh SVJ. Jelikož se tento dluh váže ke každé bytové jednotce. Je prostě dobré vědět, na čem jste, a samotná bytová jednotka není jediná věc, co byste měli řešit. Více informací o tom, jak se rozhodnout při výběru bytu, najdete v popisku pod videem. Mějte se fajn a buďte online.